Uličky Strakovky znovu ožívají. Ve staré čtvrti je neklid. Plácky se plní skupinkami fontů. Temnými zákoutími se rozléhají hádky, křik, rychlé kroky. Po 4 klidnějších letech se Strakovka opět bouří. Chystá se něco, co může otřást nejen touto tajemnou čtvrtí za rozdělovací třídou, ale celým městem. Vypni tu bednu, Maro. Tímto zahajuji jubilejní 200. schůzi klubu Hbitých šíbrů. Máte něco do diskuze? Vontové prý zase chystají volbu velkého vonta. Mezi kluky to bzučí jako ve sněmovně. To zas budou podvody. Pamatujete, jak posledně zmizela část hlasovacích lístků? A místo toho po městě někdo rozvěsil letáky s bábkovým příslibem koblišky zdarma výměnou za hlas. No a co? Aspoň měl nějaký program. Vy jenom mluvíte o čestnosti, ale za tu si obyčejní kluci jídlo nekoupí. Vidíte, plantážníci. A to jsme si lámali hlavu, čím zaplníme stránky příštího Semtamu. Správně, dost řečí. Náš oběžník musí být první, kdo o volbě napíše. A nejen to, měli bychom upozornit i na pokusy o manipulaci. Slyšel jsem, že někdo obchází domy a nabízí špendlíky výměnou za hlas. To je přece proti všem pravidlům fonské cti. Třeba je čas ta pravidla přepsat. Po kamarádském politickém hašteření, tak typickém pro členy klubu Bystrých šíbrů, se 5 nerozlučných kamarádů pustila s vervou do díla. Do svého úsilí byli ponořeni natolik, že stín, který se nepozorovaně myhnul za oknem klubovny, žádný z šíbrů nezaznamenal. Už druhého dne se nové číslo Semtamu rozletělo uličkami města. Pedro má tentokrát všechny trumfy v ruce. Prdinec, bábek je přece postrach Strakovky. To bude ve Strakovce zase mela. Tohle číslo Semtamu je vážně senzační. Máš recht, schovám si ho do knihovny. Článek vyprávěl o předpokládaném souboji mezi Bábkem a Pedrem, který titul velkého fonta obhajuje. Míř mu na brýle, Bábku. O post velkého fonta však neusilují jen ti nejznámější. V temných koutech Strakovky se objevují další uchazeči, z nichž nejvýrazněji vystupuje font Tomian. Jeho slova, ostrá a hrdá jako špendlík v klopě, burcují hochy k myšlenkám na staré časy a slibují návrat slávy těm, jež se narodili mezi zdmi této čtvrti. Tak jako vítr roznáší šeptandu ulicemi, šíří se i jeho hesla a získávají příznivce v zapadlých zákoutích Strakovky. Sem tam láme rekordy v prodeji. To se nám kurva povedlo, kamarádi. Kurva se neříká, Maro. Ty toho bobříka ušlechtilosti nikdy nezískáš. Podívejte, dopis. Kdo pak nám asi píše? Marťas, rychle, koukni se před klubovnu. Nikde nikdo. Hra začíná. Hledejte klíč ve staré zvonici. Hra začíná? Co to má znamenat? Myslím, že nás chce někdo neznámý zatáhnout do hry o velkého fonta, červeňačko. Mám podobný pocit. Ale co když je to past, kurva? Bez rizika není dobrodružství. Tak na co čekáme? Vyrážíme. Blížící se večer se snášel nad městem jako těžká deka. V uličkách Strakovky to šumělo napětím a nad střechami se vznášely samé otázky. Kdo je tajemným pisatelem toho zvláštního vzkazu? Najdou hbití šíbři klíč ke zvonici? Kdo se stane velkým fontem? To vše zůstává zahaleno tajemstvím, které se už brzy začne rozplétat. Čau lidi, zajímá vás, jak to s těmi hbitými šíbraky bude pokračovat? A či já budem ten velký font, tak klikněte na ten odběr a dajte like, protože bez toho další díly prostě nebudou. A já mám rád lajky, lebo lajky znamenají peníze, tak snad brzy na viděnou.